Dobrý den. Tak, tady probíhá naše první charitativní akce letošního roku. Firma Hartmann věnovala dřevo. Já jsem poskytl techniku a zaplatil lidi. Tady je panovi Čepovi, který je nemocnej a několik let u mě pracoval. Tak poskytnem nějaký dřevo, protože se vrátil z nemocnice a už nemá 14 dní čím topit. Tak jsem rád, že se nám to dneska povede. A on nám za to dáme uvaří kávu. Kávu už to připravený, hrnky. Bude káva, jo? Ivo, bude kafe? Dobrý. Je, no. Tak jsem rád, že jsme dodrželi slovo, že mu pomůžem s topením.